S trénováním mládeže jsem začal v Náchodě, kde jsem rok trénoval před přípravky. A po tom roce jsem se dostal sem do Hradce jako masér a následně potom i jako kondiční trenér. Co se týče fotbalové aktivní kariéry, tak jsem hrával Malou Kopanou a pak jsem se vlastně věnoval více studiu, takže spíš považuji za úspěch to, že jsem dokázal vystudovat vysokou školu právě ve sportovním oboru. Já mám na starosti hlavně tady, co se týče kondice, tu silovou složku, takže tam si myslím určitě výbušná síla dolních končetin. Zaměřujeme se na to a samozřejmě střed těla a všechny další věci. Je toho spoustu. Jo, je potřeba opravdu tam nakombinovat od všeho něco. Jo, je to fotbalista, je komplexní sportovec, nejde se zaměřit jenom na jednu určitou složku. Určitě mě baví to, že můžu dělat to, co jsem vlastně studoval. A ta práce s těma klukama, když vidím, že to, co s nima dělám v tréninku, tak se potom projevuje i v těch zápasech, co se týče i té síly, kondice a dalších složek výkonu. Nejtěžší je pro mě asi skloubit práci právě masera a kondičního trenéra, kdy jako masér jsem s klukama spíš jako kamarád a jako kondiční trenér zase člověk na ně musí trošku být i přísnější, takže skloubit tyhle ty dvě věci dohromady. Začínám vlastně, co se týče kondice, už od žáků. Tam pracujeme hlavně na středu těla a vůbec na správně technice provedení cviku, které potom následně v těch vyšších kategoriích aplikujeme se zátěžemi a postupně se zvětšují samozřejmě ty objemy i ta zátěž těch tréninků. Určitě, aby dělali všechno naplno a aby vydrželi, aby vytrvali, protože ten, kdo se nevzdá, tak to dotáhne tam, kam chce. Já, jelikož mám výšku Lionela Messiho, tak jsem vždycky obdivoval jeho, ale co se týče té kondiční stránky a kondiční složky, tak určitě Ronaldo.